Život v Česku je hra na téma, které všichni moc dobře znáte. Najdete si práci, získáte vzdělání, pořídíte si třeba dům a děti, a přitom všem se budete starat o to, abyste měli dost peněz a času, tak jako ve skutečném životě. Nicméně jeden rozdíl by se našel. Život v Česku ve své herní podobě trvá pouze jednu hodinu. Doprostřed hrací plochy připravte nabídku karet. Položte karty s šipkami pod sebe a vedle nich položte karty v balíčcích. Ty jsou rozdělené podle barev a také podle symbolů v levém horním rohu. Například balíček bodových karet bude složen z těch, které mají v levém rohu symbol hvězdičky. Jednotlivé balíčky zamíchejte. Vedle základní nabídky položte tři karty životních jubilejí. Do hracího pole položte taky žetony času, vítězných bodů a peněz tak, aby byly pro všechny hráče snadno dosažitelné. Každý hráč si před sebe vezme tři karty, které jsou dole označené nápisem Start: konkrétně základní školu, první brigádu a volný čas. Tyto karty si poskládá do jedné řady. Poté si každý hráč vybere figurku své barvy a položí ji na jednu z těchto tří karet. V barvě své figurky si vezme i malé označovací žetony. Každý hráč obdrží dále 6000 v penězích a 4 žetony času. Poté si ještě vezme kartu, na kterou bude zaznamenávat své pravidelné poplatky. Tam položí svůj barevný žeton na pole s hodnotou tisíc. Nyní je vše připraveno a můžeme začít hrát. Cílem hry je jako první získat 10 vítězných bodů. Během hry budete kupovat karty z nabídky uprostřed stolu a zapojovat je do svého životního schématu. Postavíte si svůj život, svůj hrací plán, kde se následně budete pohybovat figurkou. Toto budování života je omezeno na schéma 5x5 karet. Jsou dva způsoby, jak získat vítězné body. Jeden je prostřednictvím nákupu bodových karet a jejich zapojením do vašeho schématu. Druhý je zisk bodů za celkový počet karet ve vašem schématu. Tuto možnost připomínají karty jubilejí. Například za 10 karet ve schématu automaticky získáváte jeden vítězný bod. Hra se točí okolo nakupování karet. Ceny karet jsou vždy uvedeny na vedle položené kartě se šipkou. Oranžové karty jsou zadarmo, žluté stojí jeden čas nebo tisíc v penězích, zelené karty dva časy a modré karty dva tisíce v penězích. Svůj herní tah můžete sledovat na pomocné kartičce. První fáze je odebrání nechtěné karty z balíčku. Každý hráč může vybrat jednu z vrchních karet, kterou by chtěl odstranit, a to většinou proto, že pod ní může být karta, která je ještě zajímavější. Pokud nikdo z hráčů nechce kartu koupit, je odložena ze hry na odkládací hromádku. Pokud ji někdo chce koupit, karta se nesmí odstranit a hráč, který o ní projeví zájem, ji musí označit svým žetonem. V další fázi proběhne nákup karet. Každý hráč označí svým žetonem tu kartu, kterou si chce koupit. Poté zaplatí její cenu a kartu si vezme. Pokud se sejde víc žetonů na jedné kartě, může kdokoliv z hráčů svůj žeton přemístit. Pokud na kartě zůstanou, proběhne dražba. Vždy se draží v hodnotách, které jsou na kartě uvedeny. V případě zelených karet se draží pouze v žetonech času. Hráči si v dražbě připraví skrytě určitý počet žetonů do dlaně, ten potom zároveň ukážou. Kdo dal víc, obnoz zaplatí a žetony odevzdá do banku. Když dají oba stejně, rozhoduje hod kostkou. Hráč, který v dražbě prohraje, toto kolo žádnou kartu nezískává. V případě žlutých a oranžových karet je možné dražit v penězích i žetonech času, přičemž jeden žeton se rovná tisíci v penězích. Hráč si své nakoupené karty přikládá do svého hracího schématu. Nesmí je však přidávat úhlopříčně, ale vždy hranu k hraně. Zopakujeme, že hráč nesmí přesáhnout prostor 5x5 karet. To znamená vždy maximálně 5 karet v řadě a 5 karet ve sloupci. Hráč má dva pokusy na hod kostkou. Podle hodnoty, která na kostce padne, se rozhodne, zda první hod přijme, nebo hodí ještě jednou. V našem případě se hráč může pohybovat po herním schématu pouze dvě pole doprava a jedno pole vlevo. Odmítne proto pětku a opakuje ho kostkou. Nyní hráči padla jednička. Volí tedy mezi kartami hlídač a první brigáda. Z karty, na které figurka zůstane hráč podle vyobrazení, něco získá. Protože z karty hlídač získá větší obnos peněz a navíc žeton času, rozhodne se hráč samozřejmě pro pohyb doleva. Kdyby i na druhý pokus hodil hráč kostkou například pětku, nemohl by ve svém životním schématu dále postoupit, zůstává tedy na svém místě a v daném kole nic nezískává. Obecně tedy ve hře bude velmi záležet, kam nově koupené karty zapojíte a zda budete riskovat a nepřijmete první hod. Karty vzdělání nám umožňují upravovat hody kostkou. Jejich výhodou je, že je hráč může použít během svého tahu a nemusí na ně vstoupit figurkou. Například karta základní škola umožňuje odhodu kostkou odečíst číslo 1 a tak s ní máte větší šanci, že se trefíte na kartu, kterou potřebujete. Některé karty, mezi něž patří i základní škola, mají ovšem omezený počet použití. Každé použití této karty hráči značí žetonem položeným na kartu. Když hráč kartu použije tolikrát, kolik umožňuje její maximální počet použití, otočí ji zadní stranou navrh. Nadále přes ní může přecházet nebo na ní skončit. Karta ale hráči už nic nedává. Každou kartu jednoho názvu smí hráč použít pouze jedenkrát za tah. I kdyby měl například dvě karty učiliště, může použít jen jednu z nich jedenkrát za tah. Na konci tahu každý hráč musí zaplatit své poplatky. Ze začátku je to tisíc v penězích, ale postupem času, když nakoupíte bodové karty, vám okamžikem nákupu navždy stoupnou náklady. Například s nákupem karty Dítě si rovnou na kartě poplatků značíte, že budete až do konce hry platit o 500 více. Většina bodových karet přitom funguje tak, že poplatky musíte platit od chvíle, kdy kartu koupíte. Body ale získáte, až když na kartě skončíte svou figurkou. Pokud nebudete mít na zaplacení poplatku, přijde na vás exekutor. Hráč vybere jednoho ze spoluhráčů a ten mu v jeho životním schématu otočí jednu kartu. Většinou tu nejlepší práci nebo bodovou kartu. Na takto otočenou kartu můžete položit pouze nově koupenou. Otočené a použité karty se vám však nepočítají do celkového počtu karet, za které můžete dostat body za životní jubilea. V případě, že hráč vlastní vítězné body, o jeden během exekuce přichází. Každé kolo se skládá z těchto částí, které jsme si právě ukázali. Hráči pokračují v kolech, dokud jeden z nich nezíská 10 vítězných bodů. Ve hře jsou různé karty a symboly, jejichž použití je intuitivní a snadno se je naučíte i z tištěného návodu.